dnešním díle se podíváme na zub jednomu velmi specifickému modernímu uměleckému žánru. Jeho název zní slam poetry a my jsme se rozhodli vám ho představit společně se dvěma velmi povolanými muži. A ne, tebe nemyslela, Dárte. Tak pojďme na to. Jsme tady v centru Prahy, vedle divadla Damu. A máme zde sraz s dvěma mistrama slamu České republiky. Jsou to doktor Filipič a Anatol Svahelec. Tak jdeme za nima. Filip Korita, známý jako doktor Filipič, a Václav Šindelář alias Anatol Svahilec jsou vůdčí osobnosti české slamové scény. Proto jsme je pozvali na půdu divadelní fakulty AMU, aby nám vysvětlili, co přesně slam poetry znamená. Jak byste vysvětlili, co je to slam někomu, kdo o něm v životě neslyšel? Definice je hrozně moc a naprosto všechny jsou nešťastné. Napadají mě dvě. Žánr performativní poezie a soutěž v recitaci básníček. Obojí je velmi neuchopitelné. Třeba můžeš jít na sever zjít fokit nějaký křišťál. Teda když zvládneš zacpat všechny díry na těle sklářských píšťal. Společenská prestiž vysoká a úmrtnost nízká, ale jak začneš jinak než mistr píská, tak tu píšťalu vstříská. Stejně tak se asi dá říct, že slam poetry je v podstatě všechno, co není nic jiného, co nesplňuje žádný jiný popis. A tak jsem se chtěl zeptat vlastně, když se vezmou obecně nějaký způsoby nějakého literárního přednesu, tak v čem je slam význačný oproti třeba, nevím, stand-upu nebo nějakému kabaretnímu výstupu anebo normální recitační soutěži básniče? Úplně všechny ty formy prezentace, který si vyjmenoval, mají mnohem jasněji definovaný mantinely, ve kterých se můžou dít. Slam je neuvěřitelně svobodná disciplína, kterou můžeš uchopit nespočtem způsobů. Ale možná by bylo nejlepší se na to podívat. Josef Václav Sládek, lesní studánka. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les. Tam roste tmavé kapradí a vůkol rudý vřes. Tak hrajem Supermarket Punk, čaštuška jak punková baruška, ti zahraje ještě budou bulet uška. Supermarket Punk, koncertujem pro tuškovky, pro sotovky, bez pustuchačů věčně, díl než trvá velká včečně. Kdyby Anatol Svahilec přišel s tímto textem na recitační soutěž, asi si budou myslet, že je mírně natvrdlej. A kdybych já přišel se Sládkem na exhibici ve slam poetry, budou si tam o mě myslet to samý. Protože na slam v žádném případě nemůžete přijít s cizím textem, musíte se tam prezentovat pouze vlastní tvorbou. Na recitační soutěži jsou tyhle mantinely trošku širší, ale stejně jsou asi radši, když tam přijdete s někým cizím. Recitace je žánr spíše interpretační a recitátor asi nemá tolik prostoru sklouzávat do divadelnosti. Naproti tomu slamer může použít všechno, co mu nezakazují pravidla k tomu, aby jeho text byl ještě hlubší a jímavější. Jednou jsme s mojí mámou stavěli sněhuláka a protože je strašně tlustá, tak si lidi, co chodili okolo, mysleli, že se sněhulákem stavíme mojí mámu. A čekání na smrt, zkratli třeba péči o chudé, páč na tebe, jak na věřícího, to je na tebe vždycky zbude. Páč ateisté, ty radši svojeho si hledí, než by v parku fačovali chlapíkovi nohu plnou snědi. Naprosto jasný. Já jsem se snažil lidi rozesmát, protože ve stand-upu člověk musí být vtipný. Jakmile se diváci nesmějou, něco je špatně. Ve slamu máte tu svobodu, že smích je coby reakce jenom jedna z možných reakcí, ale klidně můžete být vážnej a těm lidem sdělovat něco hlubokýho. Slammer si může vybrat ze široký palety emocí, kterou z lidí bude ždímat. Kdežto stand-up je principiálně založený na tom, že musíte lidi rozesmát. Jinak to nefunguje, u slamu je to jinak. Chceš vidět, jak by to vypadalo, kdyby Michal Tučný dělal metal? Ale teď už 5, 4, 3, 2, 1 i vdruh vesmír jdu pagadí. Ha, ty vole, tam ještě se fakt lítá!
Teďka jsem vám demonstrativně ukázal, co ve slemu nesmíme. Použil jsem rekvizitu a zároveň kostým. Zakázáno. Jestliže slemer chce použít nějaký kostým nebo rekvizitu, musí ho imaginárně vytvořit nebo si vypomoct jakýmkoliv způsobem, jen ne něčím hmotným. Kluci, vy jste před chvilkou říkali, že vlastně u slemu je divák hrozně důležitý, tak já jsem se vás chtěl zeptat, kdo je ten slemový divák a co vlastně dělá? No, slemový divák je každý, kdo přijde na slem, a to musím říct, že třeba ten věkový rozstřel mi tam přijde docela velký. A diváci jsou strašně důležitý, protože slem stojí na principu hodnotícím, to znamená, že lidi slemery hodnotí. A jak je můžou hodnotit, když sedí na opačné straně? My pro každý kolo máme speciální porotu, která rozhoduje pomocí bodovacích karet. Rozdáme mezi lidi čtvrtky s čísly 0 až 10, přičemž 0 je nejmíň, 10 je nejvíc, a vybraní z řad publika rozhodují. V každém kole je to odlišná porota, ale to neznamená, že ty, který body nemají, musí být pasivní. Naopak, měli by se projevovat, měli by šťoukat do těch, co mají body, a už během těch slamových výstupů by měli dávat najevo, co si o tom, kterým slamu myslí. A teda máte nějaký přesný návod, jak by se takový člen poroty nebo jiný člen publika měl chovat? No, já si myslím, že by se to dalo docela zajímavě vizuálně ukázat. Dámy a pánové, vítejte na palubě Slam Poetry Airways. Doufám, že se vám slam s námi bude líbit a dobře se při něm pobavíte. Na úvod nám dovolte několik doporučení, jak si večer co nejvíce užít. Při startu se nepoutejte žádnými bezpečnostními pásy a zůstaňte odvázaní po celou dobu slemu. Upozorňujeme, že v publiku je zakázáno kouřit a prosíme vás, abyste konzumaci návykových látek omezili na přijatelnou míru. Nouzové východy bývají umístěny po stranách či v zadní části letadla. Opouštět své místo můžete pouze o pauze, či v případě akutní potřeby odskočit si. Jinak, prosíme, setrvejte a věnujte se programu. Náš let je nabitý výkony slamerů, kteří si zasluhují vaši plnou pozornost. Prosíme, poslouchejte je, sledujte a zdržte se veškerých projevů netaktního nezájmu. Po skončení výstupu odměňte každého slamera potleskem a dejte mu tím najevo, že nejste lhostejní k jeho snažení, přestože třeba není vaším favoritem. Chvíle zhodnocení jeho výkonu přichází hned poté. Na vyzvání hlavního pilota prosím ohodnoťte výstup na škále od 1 do 10 a dejte tak najevo svůj názor. Děkujeme vám, že jste si pro svůj dnešní úlet zvolili Slam Poetry Airways a přejeme vám příjemnou, ničím nerušenou zábavu. Come fly with me, let's fly away. If you can... Diváci už ví jak na to, ale čím se má řídit budoucí slamer? No tak mimo zavedený pravidla existuje několik zásad. Možná můžeme říct i přikázání, který slamerovi určitě v jeho potenciální kariéře 100% pomůžou. A my se na ně podíváme. Slamové desatero. Za prvé, pouze vlastní autorskou tvorbou prezentovati se budeš. Byl pozdní večer.
první máj, večerní máj, lásky, čas. Za druhé, na pódiu, jež znamená slem, nepoužiješ ničeho jiného než těla svého. Hrajem karty se životem a on má vždycky eso v rukách. Za třetí, nepřijdeš na pódium, jež znamená slem v kostýmu, jinak tě čeká nekompromisní diskvalifikace. Jsem kapitán holý břicho a můj pupík tě hodí přes palubu. Za čtvrté, na pódiu, jež znamená slem, se nebudeš zdržovat déle, než jest nutné. Díky moc, díky, jste fakt skvělý, jo, vy jste ještě tady, jo, jste fakt super publikum, zrovna dneska jsem si říkal, že některý publikum je fakt suchý, ale vy. Za páté, kolegy z branže chovej v úctě, pěstuj zdravou konkurenci. Teda, to nebylo nic moc, co? Dneska není úplně ve formě. Teda, ne že by kdy byl ve formě, ale... Za šesté, nepožádáš můzu slemera jiného. Ty, ten tvůj slem byl podle mě dneska fakt dobrý, to bylo fakt tak dobrý, já se mi líbila. Hele, nechceš být radši moje faninka? Moje slemy jsou minimálně stejně hustý jako ty jeho. Za sedmé, paměť poctivě a tvrdě trénovati budeš. A potom mi to došlo mi, že by moje paměť potřebovala osvěžit. Za osmé, víkendy a svátky zasvětíš práci. Najdeš si čas odpočinku v době, kdy ostatní dřou v kancelářích a továrnách. Hele, prosím tě, já si fakt omlouvám. Já jsem byl v sobotu a neděli na chatě. A no prostě, když jsem na chatě, tak no prostě jsem to nestihl, víš, jako dopsat, tak s tím omlouvám, no a... Za deváté. Nebudeš chamtivě, prospěchářsky a vypočítavě slemovat pouze pro vysoký počet bodů, jinak tě stihne brutální karmická bouře. A pak jsem potkal to koťátko a to koťátko bylo hrozně roztomilý. Jo, a vy určitě taky máte rádi koťátka. Jo, máte rádi koťátka, tak hlasujte pro mě 10 z 10. Jo, pro koťátka. A pak jsem pohladil to koťátko a to bylo tak roztomilý. Za desáté, slemuješ pouze jsi-li k výstupu pozván. Čau, tak co, už mě máš napsanýho? Na dneska večerním? Proč tam nejsem na tom seznamu? Jsme se, to přece, ale no tak, já bych hrozně dneska chtěl vystupovat, víš? Já jsem připravil jeden nový text, jmenuje se to Ach, koťátko, a to se určitě bude líbit. Vyslechli jste slemové desatero. Nesprotivte se mu. Amen. Rozhodli jsme se, že si slem vyzkoušíme na vlastní pěst. Kluci nám dali hodinku na to, abychom si napsali vlastní texty. David psal o psovi, já o kočce a mistři slemu si zatím dávali pauzu. Když už jsme měli jakž takž hotovo, poprosili jsme Filipa a Vaška, aby nám pomohli najít náš osobitý slemerský styl. Kluci? Ukázali jsme jim svoje texty a oni nám nabízeli možnosti, jak je prezentovat. Ale já už ji cítím, že dejme tomu, že od té druhé strofy no, už tak nějak tuším, kam to směřuje. A teď už jde jenom o to, jak to vygraduješ. Myslím, že prostě jako člověk
je schopný udržet tu dynamiku jako od začátku do konce, opřít se třeba do správné emoce, tak dělá to strašně moc a diváci to poznají. Tak jo, kluci, děkujeme moc za rady. Hlavně, abyste se jich drželi, jo? No jasně. Budeme. No, tak uvidíme se na exhibici. Uvidíme se brzo. Těšo. V Liberci, čau. Ahoj. Čau, vidíte se. Návrhy a rady Filipa s Vaškem jsme si vzali k srdci a pečlivě jsme se připravovali na výkon. Umožnili nám, abychom vystoupili na slamové exhibici o pár dní později. Horší než nerostlomivé. Každá ožro i účo, pojď hned s náma makat růčo a posil síť řemeslné osy. Ti ukážeme fortel, tak prosím. To aby neokusil, jak v ústech blaží český fortel, bez kterýho by nebyl Honza málem králem, ani střížet straným manuálem. Děkuju. Na to, že jako ty, úplně stejně, žiju víc ve svý hlavě, než v ně. Že se na ten spektákl dívám spíš z dálky a víc sám se sebou, než s jinýma. Vedu války. Stále bezradnej, naivní a zmatený kluk. Stále něčí syn. Stále něčí vnuk. Děkuju. Mohlo by se zdát, že už je po všem, ale tak to není. Na závěr dnešní slamové exhibice bychom vám rádi představili dva nové členy české slamové komunity. A nebudou to členové jen tak ledajací, budou to totiž naši učňové. Jmenovitě David a Laura. Potlesk pro ně! Ahoj všichni. Já jsem pan Brokolice a tohle je můj první slam. Pravá láska. Pro přízeň holek jsem udělal spoustu věcí. Kvůli Tereze jsem přestal nosit džíny. Pro Alžbětu jsem se naučil hrát na kytaru. Songy od kapely Slza. Kvůli Monice jsem si nabarvil vlasy na červeno, protože milovala Davida Bowieho. Víc než mě. Ale žádná z nich mě nepřinutila k tomu, k čemu ty. Pro žádnou z nich bych nestával před 5 ráno, abych chodil běhat do parku, i když prší. Pro žádné z nich bych neuklízel exkrementy z květinového záhonu. A žádnou z nich bych nenechal štěkat na sousedy. Z nějakého důvodu mě na ženách nikdy nepřitahovaly dlouhé chlupy, ani granulovitý zápach z úst. A nikdy jsem nestál o to, aby se mi lísali k nohám nebo mi olizovali obličej. Jen poškrábat jsem se párkrát nechal. Časem jsem si začal říkat, že k ním možná volím špatný přístup. Když mi to s nimi nefunguje a nám dvěma to tolik klape. Inu, poučil jsem se a začal jsem s nápravou. Aničku jsem trval za ušima. To ještě šlo. A Martině jsem jednou hodil klacík. A ona ho po mně hodila zpátky. Báře jsem jednou při nástupu do tramvaje nasadil náhubek. A ona mi řekla, to nech na doma, zlato. Prostě postupem času chápu, že můj život nejsou ženy. Můj život jsi ty. Jo, život. To je pes. Ahoj, já jsem Lama a mám tady pro vás svůj slam. Jsem kočka. Jsem kočka. Černá jako noc a mnohem tajnější. Srst pichlavou a přeci nejjemnější. Všude jsem cizí a všem přijdu zdejší. Můj břeh je vždy ten protější. Jsem kočka. Mám v kapse 20 nožů a na blbý fóry nemám nikdy náladu. Když zůstávám pozadu,
Dýchám na tvá záda. V kapse 20 ložů. A přece mám tě ráda. Jsem kočka. Myslíš, že mě máš? To já mám tebe. Jestli se mi vzdáš, tak chraň tě nebe. Nechoď na mě z hurta. To by kočky dokáže být pěkně nedotkliví. Jsem kočka a ve tvém zájmu doufám, že jsi po všech čertech trpělivý. Teď už víte, jak slam poetry vypadá. A jestli to někdy chcete zažít na vlastní kůži, zajděte na exhibici. A kdybyste se chtěli zapojit, na podzim se koná celorepubliková liga a může se zapojit úplně každý. Ano, i ty dárte. Tak doufáme, že jste si to s námi dnes užili a těšíme se u dalšího dílu Topár vlogu. Na viděnou. Ahoj.